Takže ahoj lidi, dneska jsem si tam u novýho videa a dneska to je další ukázka mýho serveru Renaklini. Moc vám děkuji, už je to od 10.46, tak natáčím rok. Byla oslava lidi, viděli jste to v tom videu, ty konfety trošku, to je jedno. Bylo to fakt epický, takže se na to klidně podívejte, ale lidi, to první video 3.8. už bohužel není dostupný, YouTube mi ho zabanoval, nevím proč. Nebylo tam nic nevhodného, jenom, nevím, prostě, jeho YouTube, prostě se smazalo, není už dostupný. A takže, ale je to jedno, v podstatě jsem první vydal 3.8., ale to poslední dostupný je 4.8. Tak, my to nebudeme obkecávat, tedy jdeme rovnou na to, takže Minecraft se nám to už načítá. Nesnáším to načítání, že vždycky to trvá tak 17 let, kámo, když se to načítá. Jo, kdyby tady byl někdy nějaký sledovatel Fizzyho, tak prosím na mě nekoukejte. Takový děti tady nechcem. Jo? U mě je to content od 8+. Když můžeš sledovat Fizzyho v 8, ale tím pádem jsi docela divnej. Protože točí fakt content pro 4 děcka. Na lidi, já jsem ho nesledoval ani ve 4. Ani ve 3. Já nevím vlastně, co jsem sledoval. Často jsem sledoval dokumenty, ty mě jakože bavily, to je pravda. Třeba o zvířatech a tak, ale Fizzyho fakt ne. No dobrý, takže dneska to bude dvojitý. Prvně si asi zahrajeme minihru a potom si ukážeme náš server. Lidi, sorry fakt za tu rýmu. Minulý video vás bavilo. Takže jsem se rozhodl udělat pár dvě. Jinak už mi zase to odběratele, je to asi tím, že už hodně aktivně točím, že už zase jsem se vrátil do mého režimu, nebudu říkat jakýho, protože, no to je jedno. No dobrý, takže nám to tady nečítá a jinak můžete dát zatím odběr, až budeme mít 2 roky, aby jsme mohli mít 500 odběratelů, teda aby jsme mohli mít 1000 odběratelů za rok. Lidi, prosím. Můj cíl je hejtnout 1000 odběratelů do roka teďka, do příštího srpna 3.8. chci hejtnout prostě 1000 odběratelů, prosím lidi. No, nám se loaduje resources, já nevím, co to úplně znamená, ale loading je načítání, takže loading, prostě se nám generuje svět. Tak já tady dám trošku míň ten Minecraft, aby to nebylo tolik slyšet. Tak, my si to můžeme rovnou zahrát, co tady vlastně máme jako další hry, já? Hele, mohli bychom zkusit tentokrát Battle Arena, protože jsem ji často hrál dřív. Ty teď si občas zahraju, ale já teď už hodně hraju Bravko, ale taky je to dobrý. Já jsem podle mě hrál tohle, myslím. 2v2, normálně. Random. Teď musíme chvilku počkat, než nás tam spawne. Ta arena je hodně komplikovaná, takže já nevím, jak se tam mám, já jsem tam předtím připojil, tak dáme 1v1 random. Jo, jsem tady. Je to 1v1? Ne, je to 2v2, tady vedle mě ještě byl týpek. Jo. Kámo, tady to je zrovna taková mapa, nemapa, no. Já jsem se tady často podchopával, tady na té mapě to zrovna nejde. Ne, typku, prosím! Ne, já nejsem dobrý fighter, lidi, já fakt nejsem dobrý fighter. No dobrý, ten můj to asi prohraje, očividně. Když, dobrý, uteč, dobrý. Pojď, vyfajt ho, kam, laguje se to, aspoň mě teda. Ukáž, prosím! Yes, dali jsme to, kámo, tak ten je náš dobrý, kámo. Díky moc. Kuličky. Jinak můžete se tady takhle tím spektátorem koukat po mapě. Ale já jsem vám chtěl ukázat. Je fakt sorry za tu rýmu. Já jsem vám chtěl ukázat, jak to teda funguje. A teď jdeme na 1v1 normál. Random. Jdeme do hry. Tak, co to je za mapu? Ne! To je jedna z těch horších mapů. Já si nabiju crossbowu. Kámo, proč jí nemám nabitou? Kde seš, týpku? Kámo, to dostřelí tak daleko? Co? Ne, fakt jsem se netrefil. Já nejsem dobrý střelec.
Já to říkám vždycky, že prostě mě stílení nejde. Kamo, já nesnáším střílení z kuše, luku, čehokoliv takovýho, protože jsem na to úplně levej. Kamo, kam, what the fuck, co dělá? Kamo, jo, teď se mi úplně, oh, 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 kombíčka, kombíčka, brácho, pojď sem, pojď sem, po. Dali jsme to, ne. Tady to už je trošku těžší mapa, já tady mám takovou taktiku jenom. Jenom se potřebuji teda vystavět, to je ta taktika, já se potřebuji vystavět. A tady teď je moje bejska. Wow, je to trošku srabejácký, já vím lidi, já vím. Nehejtěte mě prosím za to, ale nejde to jinak prostě. Tady není žádná zóna, což je dobrý. On si jenom myslí, že mě jakoby trefí, ale to se hodně mýlí, protože ani... Co? Jak jsem vyhrál? Ale dobrý, vyhrál jsem. Říkám, tahle taktika je dobrá. Haló? Dobrý, jsem tady. Tak teď si můžem zahrát už ty lucky blocky. Kam on úplně změnili tohle, to je hustý. Oni úplně změnili tohle ty náhledovky toho. Survival game, parkour, lobby, mine war. Kámo, já jsem to hrál ještě za starých časů. Teď už to je úplně jiný, kámo. Jsem se na tohle vůbec nedíval, ale tak to je cool, jak. Jakože ty starší byly možná lepší, nevím. Ale teď je to docela cool. No, tak teďka jsem si dal týmový nebo sola. Já jsem si dal sola, proč? Ne, týmový nebo ne, dal jsem si sola, omylám asi. No to je no. Tady tu mapu neznám lidi, fakt sorry za tu rýmu, ale prostě, ne, tak mám týmový očividně, když tady se mnou týpek nějaký. Ne, tu mrkev nemám rád, to je zbytečnost, ne, to je taky zbytečnost. Ne, au, to bolí, co to je? Jo, to je moje, jestli mi to sebereš, tak tě zabiju týpku. A, ty co děláš? A kolik jich tady je najednou, brácho? Co se děje? Prosím, počuju vysvětlení, co se tady děje. What? Co se děje? Kámo, co se docela děje? Já nevím vůbec. Tady se stalo teď tolik věcí, tady všechno hoří. Co? A? Kdo mě zas podpalil? Sakra. Už. Jau, to ubírá hrozně. To jsou nějaký jídlo. Kámo. Yes, mám tady lucky block. Prosím, jídlo. Proč kamenný nástroje? Doslova ty mi k ničemu nejsou. Nebo jakože jsou, ale já chci jídlo. Kámo, potřebuji se tam nějak dostavět. To nebude až tak těžký. Au, jo, jídlo. Jídlo lidi, jídlo, kámo, mám docela jedno srdíčko. Nevím, proč jsem takhle dementně si nechal ubrat si srdíčka, ale to je lidi jedno. Máme jídlo, jufi. Jinak doufám, že vás moje dlouhý videa baví, protože to můžem si docela bavit. Protože teďka moje stavy, aby střežilo hitlo 218 zhlédnutí, myslím, že to bylo. Ty vole, kolik jich tady je na středu těch nepřátelských. Ale já se tady nechci vnitřat dobu, já si tady... What? Co mě zabilo? Co? Doslova, co mě zabilo? No to je jedno. Dobrý, teď už hraju týmo, kamo. Předtím byly mnohem větší týmy, ne? Že tady byli jsme 4. Předtím nás tady bylo 8. Kamo, oni tu hru úplně zkazili. Tohle mě nebaví. Tak to už sola i jsou lepší, když... Kamo, proč jsem to vyhodil? Ale hele, uvidíme. Když tak ten lucky block vezmu, já vím, že mi ho může někdo vzít, ale... Já si myslím, že mýdlo podle mě padne. Pavlo. No, kdo nám dal do prči z Night Vision? Ne! Proč Hulker? To nejhorší, co ti mohlo padnout. Jedno z těch Umřu, kámo, já ho nemám čím zabít, já ho nemám dosadit. Ne, Hulker, ne! Dělej, prosím. Teď, vyprší to už.
tam kde seš. Já jsem vyžiloval, mezi tím, že ten šulker vynes někam do prš. Víte kam. Au! Jo, vypadni, vypadni z ostrova. Kde je ten šulker? Dobrý, já si umřel už. Já si jdu tady dál z tyhle mrkvičky a jdu do... Mně docela nic nepadlo. Mně padlo jenom brnko, ale to je úplně k ničemu. To je zrovna to blbý brnění. Já bych mohl zabít toho zombíka, kdyby tam nepřekážel ten šulker a všechno. Ty jsi nic neudělala. Horká brambora, kámo. Já si dám mrkve a děne na středka. Kámo, oni nám to tady ještě zablokovali, tak oni fakt nejsou normální. Ale já na ní kašlu, protože ona fakt nic neumí, já si hrám Minecraft. Já si beru tady hey Bailey, kašlu na ní. What the? Co? Jak se nám dost... Co? Ty hey Bailey nechci, jsou úplně k ničemu. Proč by to doplní? Yes, přesně. Tak, co tady máme? Dobrý, heal, pohoda. Co dál? Oh, diamondový meč, tak to se hodí, to já beru. A kuši s šípama, dobře. To furt je dobrý, ale mohl mi padnout třeba luk, protože já jakoby kuš a já nejde úplně do sebe, takže tak, no. Se výhýlou doplná. Co má? Nic. On má skoro stejný věci jak já. Oh man. A já ale taky mám nic, se dá říct. Co se tady spawnulo, nevím, ale... Oh man. On se bojí trošku, co? Co? Vypadni, no. Kde je tohle? Prosím. To je ten simulák. Díky za armor. Tady to já vyhazuju, dávám si tohle a tohle si měním. Potřeboval bych nějaký jídlo, ty mrkve se teďka popravdě hodily celkem. Ne. Tak luk asi teď ne, když mám enchantovanou kuši. Mám lepší brnko, mám brnko, kámo, ty ne. A, co to je, sakra. Musím si dát golden apple, musím si dát healy a golden apple. Pojď sem, ty seš mrtvej, hoši. Hoši, proč jsem řekl v množném čísle? No dobrý. Ne, co mě zabilo? To nevadí, kámo. Zahraj si teďka poslední hru a pak budeme na můj server. Nebo víte, co jdem rovnou na můj server. Ale to byla dobrá hra náhodou, to se docela povedlo, jenom nevím, co mě potom zabilo ze zádu. Ale nějaký týpek nebo něco takového. A když jsem měl plný životy. Skoro. Nebo měl jsem plný životy. Já nevím. A on já jsem teda plný životy. Jdeme se podívat na můj server. 203 světů, to je fakt skvělý. Mám teďka vtipný číslo odběratelů. Já vím, že vtipný čísla jsou 420 a 49, ale mám 555 odběratelů. Co? Nepřijde vám to vtipný? Mně taky ne. Nejste jediný. Sorry za to rýmu, fakt jako sorry, nejde prostě. Já vím, že je to nechutný, já to taky nemám rád, když to někdo dělá, ale prostě když nemám po ruce kapesník a natáčím video, kdybych odešel, tak by to všichni vypli to video, tak to nejde prostě. Vím, že může někdo říct, že jsem si to sem měl přinést. Jo, měl. Ale já nemyslím na všechno, no. Kámo, máte doma takovýto Lego Mario, takový s tou postavičkou prostě. Já nevím, jestli uslyšíte, ale tady to máte. Lego Mario time! See you later! Lego Mario time! A když ho vypnete, see you later? No, takže my si tu vlastně, co jsme si ukazovali, takže ukazovali jsme si hodně věcí. Takže teď si můžeme jí ukázat třeba tenhle ten panelák. Možná se ptáte, proč jsem nedal replayte i zevnitř, teda zvenku, protože tam chodili mobové. Takže první byt, jinak tohle všechno stavím já, jo, upozorním. Tak první byt, v těch barelech nikdy není nic, jo, ani v těch českách, takže nebudu pokračovat vidět. Tak, další byt je tu, tam už se mi nevešly schody. Tam ho, jsem fakt imbecil, nebo co?
Oni všechny jsou podobný, jenom mají občas jinou barvu, nebo třeba občas jiný vybavení. A tady máme třetí byt. Ten je trošku stísněný, ale to nevadí. A za to máte výhled. A to se vyplatí. Na mě nejlepší ten střední, protože tam máte výhled, ale zároveň nemáte zkosený stropy. Tak, teď jdeme ukázat naši školu. Doufám, že jsem v minulém videu. Já vám pak vysvětlím, co je ten výpůlek. Takže, šatna. Tady to nejvíc vypadalo jak věšák, když jsem to sem dal. Další, třetí B, v té jsem teď byl. Ha, ha, ha. To má být tabule, lidi, já vím, že to... Ty třídy jsou strašný, ty já nechci procházet. Ale ten výpůlek je třída, kterou jsem musel ho dát, protože jsem musel tady mít hodně tří, takže tohle je čtvrtá B. Skvělý. Do tý teď půjdu. Tady to je pátá B. Skvělý. Zavřít. Všechny třídy jsou v podstatě stejné, jenom občas mají jiný tvar. Tady je... Já jsem tady zapomněl udělat záchody možná. Jídelná. Paráda, nic zajímavého. Jak tady máte výhled rovnou do parku, takže skvělý. Tady je další třída a ještě jsem tady něco savil, ne? Jo, tady je taková na přestávku, na sedění, takhle nějaký koutek. Ta škola je dost odflákla, ale lidi nemám jí teda rád ani v reálu, natož nemám rád jí, takže ji nechci stavět. Nebo jakože občas se to v ní zábava, ale většinou. Tady máme pet store, tady je kočka, puma nebo kočka, spíš kočka. Tady je, já vím, že Minecraft to není puma, ale já nevím, já jsem říkala puma, že nevím, jak jsem to já myslel. Takže, koza, axolotlové a tam moje liška, to jsem říkal, ne? Tak, jdeme dál, tady je silnice, tady je obchod s kytkama, tady máte jakože nějaký květináče, rozumíte, ne? Tak, dobrý, je to zavřený a tady máme muzeum, který mi zase opět zoxidovalo, což je úplně nejlepší, ne, je to nejhorší. Tak tady je pravěká hlava, to je muzeum, no. Dračí vejce, Mona Lisa, nevypadá to jako Mona Lisa, já vím. Tady je vesničana, tady je pravěké zvíře. A on, proč jsem to takhle pojmenoval? Tak, tady máme tenhle ten panelák, takže jdeme se tu kouknout, takže první byt. Krása. Kde je postel? Asi spíte na gauči. Ale počkej, v bytě se běžně nespí na gauči. Jo, nedomyslel jsem to, lidi, uznávám. Proč jsem spadnul? Tak, další. Tentokrát tu zase není postel. To je fakt skvělá, lidi. Tak vždycky spíte na gauči, jo. A tady je vana dokonce. Pěkný. To nejsou cheaty, to se dá normálně udělat, aby tady neříkal nějaký kidi, jo. Lidi, já říkám kidi, když sám jsem furt dítě, neříkám, že jsem kid, kidi, myslím jako, že 4letý nebo 5letý děti. Ale tak no, tak. Teď tu máme naši horskou dráhu, která je hodně cool, takže jdeme si tu spawnou vozíček a začíná tady. Tak. Vím, že to tady není poháněný, to je schválně. Tak, aby zase neříkal nějaký kidíci. Možná 28 písku. No to je jedno. Proč jsem si vyhodil dva minecarty? Lidi, já nevím prostě, já dělám spoustu věcí, který nevím, proč dělám zrovna. Proč jsem kliknul na ten vozíček? No dobrý, tak jedem. Sorry za tu rýmu fakt. Tak, jedem, bum. Na to odpalování konfet bylo jako reálně epický. Ne, nebylo, ale pomenula jsem to, že je to epický. Tak, jedem, bomby, jedem. Tak, jedem, kámo, trošku, je to takový, že v realitě bych asi už byl, tak... Jou, tohle jsem zapomněl, že tady je, ale je to cool. V realitě bych si se už asi blil, no, asi spíš určitě, ale tak, samozřejmě já bych to říkal slušně, tak zvracel. Tyhle další skok, myslím, že?
prosím, ať mi to vyjde, že nejsem za dementa, že neumím stavět. Funguje to? Jo, úplně přesně, já jsem to měřil. Tak, jedem, bomby, kámo, a tady už budeme klesat, že? Jo, tady, tak, bum, bum, a tady už pomalujem. Já jsem si myslím, že dobrý. Zrovna začalo pršet. A možná vám ukázat ještě dvě stavby, jedna z těch dvou bude tady zoo. Tady lidi. Tak, jdeme na to, takže tady máte vstup do zoo. Někde tady ještě udělám stánek na placení. Tak. Takže, tohle, já vím, že to není zvíře, tam byl původně pavouk, ale nějak se to pokazilo, takže tady je velbloud, tady ryby, tady mají, tady jo. Pokud se ptáte, proč nejsou axolotlové a ryby dohromady, axolotlové, jestli to je zase blokedy nějaký. Tady máme sniffera takovýho, tady máme tak. Tady máme psy, tady máme takové kočky, tady je nebo opravdu docela fláky, to uznávám, ale kočky žijou tohle. Tady to všechny zvířata jsou divoký, domácí fakt nežijou v tom. Tak, tady máme papoušky, tady máme ledního medvěda, tady máme lišky a tady to máme pandy. Tak a poslední stavbu, co vám dneska ukážu, je třeba... Je to může kino je tady. To je zajímavá stavba. Tak, tady otevřete. Tady si můžete koupit nějaký občerstvený, tady si koupíte lístky. Tady, když otevřete, tak tady máte kino. A když začne, tak se stane bum, bum, bum a bum. Takže to zhasne a potom znovu rozsvítí. To samozřejmě někdo bude rozsvítit a zhasínat, takže nevím ještě jak, ale to je jedno. No takže doufám, že se vám tohle líbilo. Doufám, že se vám tohle video líbilo. My se uvidíme u dalšího videa a čus.